Lenco, dva góly, blahopřeju. Byla tohle ta noc, na kterou si čekal, ať už se to zlomí? Tak nevím, jestli čekal, hlavně jsem měl radost, že jsem nastoupil od začátku, že jsem odehrál vlastně 3 zápasy v týdnu a důležitý bylo, že jsme konečně vyhráli trošku přesvědčivě, že to nebylo utrápený, takže to, a samozřejmě ty dva góly, tak to je taková třešnička na dortu. No. No se před pár týdny spekulovalo, jestli vůbec ve Spartě zůstaneš, je to pro tebe takový zadosti učení, že si teďka trenérovi ukázal, že si to svoje místo v týmu rozhodně zasloužíš? Tak spíš jsem ukázal sobě, že tvrdá práce se nějakým způsobem vyplácí, že jsem to nezabalil nějakým způsobem, necítil jsem nějakou křivdu a že jsem trénoval a asi se to vrátilo. No. Ono, dodalo ti vůbec motivaci to, že ti trenér ukázal, že v tebe věří, protože jsi nastupoval teď pravidelně, ty jsi konec konců o to svoje místo bojoval, tak bylo to pro tebe důležitý, že tě ani vlastně trenér nezatratil a pořád si hrál? Tak trenér mi na rovinu řekl, že záleží jenom na mě, když budu dobře pracovat a budu přesvědčovat každý den, tak tu šanci dostanu a dostal jsem ji a snad jsem ji chytil za pačesti. No. Ty jsi dneska ty dva góly rozvrhnul rovnoměrně do obou poločasů. Na oba ti asistoval Hustě. Jste nějak trénovali v týdnu tyhle asistence jeho? Jako je pravda, že jsme spolu zdrávali hodně času v týdnu, ale úplně ne na fotbalovém hřišti. Tam ten druhý gól, tam nevzal si mu ten gól trošku, nemířilo to do branky, nevyčítal ti? Jo, asi mířilo, ale za mnou byli ještě dva hráči, tak já jsem pro jistotu, no, jsem si to doklepl. Jako je lafy gól. Zmínil jsi, že to vítězství dneska bylo hodně důležitý pro tu naši psychiku. Vnímáš to teda tak, že jste si dneska chtěli dokázat, že umíme hrát fotbal? Tak bylo důležitý po tom derby se zvednout a zkusit najet nějakou tu vítěznou vlnu a teďko musíme vyhrát na Dukle, aby jsme do té repre pauzy šli s nějakým lepším pocitem trošku.